Dobrý večer, čtvrteční večer. Zdravím vás z Dianetického centra Praha. Jmenuji se Radek Šretr a zvu vás na seminář Anatomie lidské mysli, který bude zde 21. až 23. února tohoto roku. Proč vás zvu na tento seminář, vám vysvětlím na jednoduchém příkladu. Existuje závislost, vzájemná závislost mezi věděním a znalostma o nějakém předmětu, schopností kontrolovat nebo řídit nějaký předmět nebo nějaké situace a schopností nést zodpovědnost neboli být příčinou ohledně té věci. Uvedu na to příklad automechanika. Automechanik, který má perfektní znalosti, perfektní vědění o tom, z čeho se skládá motor, jak ho rozebrat, jaké šroubky povolit, jak ho naměřit, jak ho nastavit, jak ho vyčistit, aby fungoval správně, bude schopen, když má tyto vědomosti, řídit a kontrolovat tu rozborku nebo to rozložení toho motoru, vyčištění, nastavení a složení zpátky a dopadne to dobře. To znamená, že on bude na začátku celého toho procesu schopný převzít zodpovědnost, neboli bude schopný být příčinou z toho změny toho stavu motoru z poškozeného do správně fungujícího motoru. Takže když mu přijdete dát ten motor na začátku a řeknete mu, mně to nefunguje, prosím, mohl byste mi ho spravit, tak on vám bude schopen říct, že přijďte za týden a ten motor bude v pořádku. Protože on si je jistý tou svojí schopností ty věci dělat, neboť má ty znalosti. Automechanik, který nemá, nebo amatér, který nemá tyto znalosti, tak nebude si jistý, bude to mít ohledně toho třeba možná se mi to povede, snad to spravím, možná to dopadne dobře, ale nebude si jistý. A teď si představte, že vaše vlastní mysl, vy ji nosíte sebou celý den, celý život. Ona zasahuje a rozhoduje o všem, co se děje ve vašem životě. A pokud neznáte anatomii vlastní mysli a myslí ostatních lidí, nerozumíte, jak funguje, z čeho se skládá, proč někdy nefunguje tak, jak by měla, to znamená, nemáte to vědění, ty znalosti, tak těžko nebo sem tam budete schopni ji řídit a kontrolovat, abyste dosáhli toho, co chcete, a tím pádem nemůžete mít plnou zodpovědnost za svůj život, za své cíle a okolí. To znamená, nemůžete si být jistý svojí schopnosti, že budete vždycky příčinou, že budete vždy tím, kdo způsobí to, co skutečně chcete. A proto vás chci pozvat na tento seminář, protože tento seminář je jedinečný a ve 20 přednáškách rozebírá kompletně lidskou mysl, nejenom tu vaši, ale všech ve vašem okolí. Takže vy budete rozumět, jak to funguje, z čeho se skládá, co způsobuje, že někdy nefunguje správně, co způsobuje různé selhání, co způsobuje to, že lidé dokážou zabíjet druhé lidi, že existují zločiny, promiskuita, drogová závislost a tak. To vše se dozvíte na tomto semináři. Je to naprosto nezbytný seminář pro váš život. Proto vás chci na něj pozvat. Mějte se hezky. Čau.